Dobré odpoledne. Já trošku se stabilizuju vnitřně, protože tahle ta zrušená debata o něčem, co by asi buddhisti nazvali nejá, mě se líbila. A vlastně trošku chci navázat, budu mluvit o já a nejá, a budu mluvit o všímavosti a taky o tom, jak to souvisí s psychoterapií a s tou proměnou, kde se symptomy klientů v terapii mění na duševní zdraví. Na rozdíl od Honzy Buriana, který improvizoval celou dobu, tak já mám prezentaci, ale věřím, že bude krátká, že ji možná prolítneme za 4 hodinky a možná si pak dáme pauzu už, protože ten odpoledne je dlouhý, anebo bude prostor pro otázky. Začnu trošku ze široka. Před více než 20 lety, když jsem studoval psychologii, tak si vzpomínám, že mě bavily takové ty psychologické teorie od Freuda, od Junga a takovýchhle autorů. A že jsem pak byl trošku jako rozčarován, když jsem vlastně v rámci toho studia se seznámil s tím, jak jsou diagnostikovány duševní poruchy, a zjistil jsem, že za těma diagnózama nejsou, tam není žádná teorie a není tam ani žádný ukazatele na to, jaký příčiny vlastně ty choroby a poruchy mají. Já jsem si tenkrát naivně myslel, tak jako v lékařství jsem předpokládal, že prostě nějaký virus je příčinou nějaký choroby, takže takhle nějak to bude asi i v té psychologii. Ono to tak možná je, ale v tom diagnostickém systému doposud toto není vůbec zahrnuto. A ty diagnózy, které používají psychologové na celém světě, aspoň v tom západním světě, o příčinách tam není nic a jsou to vlastně jenom takový typický zhluky, takový konstelace symptomů, kterým byla daná nějaká nálepka, ale o příčině tam není řeč. A to mě tenkrát tak jako překvapilo, ne úplně milé, že jo, vrtalo mi to v hlavě. No a tak když jsem potom začal tu svoji psychoterapeutickou praxi provozovat, no tak jsem prostě pozoroval, jak to u těch klientů je. Ty diagnózy jsem nikdy nebral moc vážně, protože pro mě to byl nějaký povrch, za kterým jsem si jako moc neuměl představit, kde je teda ten pes zakopaný, kde je to jádro pudla a z čeho ta porucha pramení a co by se teda vlastně mělo změnit v té terapii, aby ten člověk se cítil líp a byl nějak zdravý. Takže jsem pozoroval a vrtalo mi hlavě řada věcí, tady pár otázek mám napsaných, říkal jsem si, jak je to možný, že jeden a ten samý člověk, který má ten stejný problém pořád, když navštíví různý psychiatry, tak dostává úplně různý diagnózy, naprosto běžně. Jo. Jak je taky možný, to je taky zajímavý, že jeden psychiatrický lék, jedna substance nějaká chemická, vlastně ovlivňuje celou řadu diagnóz, nebo klienti s různýma diagnózama prožívají nějaký účinek téhož léku. Jo. Jeden lék ovlivňuje prostě lidi úplně s různýma poruchama. Taky to je divný. Taky je velmi častý, na to jsou i nějaké statistiky, že spousta klientů psychiatrických nebo ti, kteří vyhledávají psychoterapii, má více než jednu diagnózu zároveň. Běžně dvě, někdy i tři, úplně běžně. To je taky divný, jo, tam něco prostě nesedí. A tak mi vrtalo v hlavě a říkal jsem si, no jo, tak ono to vypadá, že ta skutečná příčina těch duševních poruch bude možná někde jinde, že bude někde za těmahle symptomama, je to něco buchví, jo, a že by bylo asi teda dobrý v budoucnu tohleto objevit, protože tím by se teprve zjistilo, co je skutečnou příčinou těch všech symptomů a kdyby jsme to věděli, tak by asi byl větší šance to nějak ovlivnit. A začal jsem spekulovat o tom, že možná může existovat dokonce nějaký univerzální, takzvaně transdiagnostický faktor, nějaký prostě klíč k celé psychopatologii, třeba jenom jeden nebo několik málo takových faktorů, které jsou v pozadí té široké škály symptomů, se kterými se v praxi setkáváme. No a pak jsem pozoroval, zkoumal. Hodně jsem, že pracuju s klientama, pracuju s jejich pocitama, takže hodně v těch pocitech jsem se babral. Až jsem se nějak dobabral a uvědomil jsem si, že jednu věc vlastně shledávám u těch klientů znovu a znovu a znovu u všech možných lidí rok za rokem, hodinu za hodinou.
A ten fenomén, já ho trošku vysvětlím, že to slovo by vás mohlo zmást, se v angličtině označuje jako stud, je to nějaký pocit. O tom pocitu teďka budu tady chvíli mluvit. Česky možná bude srozumitelnější, když si řekneme, že to je pocit méněcennosti. Pavel Špatenka už na to narážel, ten pocit, že jsem bezcenej nebo nedostatečnej nebo horší, než jsou ty druhý. A on bývá taky spojený s takovou tenzí, s úzkostí a strachem, že mě ty druhý nějakým způsobem odmítnou, nebudou mě mít rádi, nebo mě rovnou úplně zavrhnou. Tenhle ten pocit jsem zkrátka nalézal znovu a znovu u všech možných klientů. No a v souvislosti s tím jsem dospěl teda k závěru, že celá řada těch navenek pozorovatelných psychopatologických příznaků je podmíněna, já to tady mám odborně, ale vysvětlím to, maladaptivními sebevstažnými procesy. Jinými slovy, lapidárně řečeno, za všechno může já. Jo, to je můj závěr, který se pokusím v následujících minutách vám trošku víc vysvětlit, objasnit. A mám taky tamto tu naději pro vás, že protože já neexistuje, tak tím pádem je šance se těch všech symptomů zbavit. Ale k tomu se dostanu až za chvíli takovým obloukem trošku. Pojďme si nejdříve definovat nebo objasnit vlastně terminologicky. Já jsem už použil to slovo stud a ono souvisí se slovem, který v anglické literatuře se mu říká guilt, že jo, vina. Já vám zkusím vysvětlit, o co se jedná. Když člověk udělá nějakou chybu, jo, tak má z toho nějaký nepříjemný pocit. Můžeme ho nějak nazvat třeba zklamání nebo tak nějak. Můžeme mluvit taky o tom, že když vím, že jsem udělal chybu a že budu muset mít nějaký následky, můžeme to pojmenovat tím slovem vina. Tenhle ten pocit je v pořádku, ten my potřebujeme, protože ten pocit nás vlastně nutí nebo stimuluje k tomu, aby jsme si tu chybu uvědomili, aby jsme si z ní vzali nějaký poučení. Takže to je něco, co se v životě hodí. Kdyby jsme neprožívali pocit viny, a jsou takový experti, kteří to jako dokážou vytěsnit, tenhle pocit, tak to není úplně užitečný, protože se tím pádem nemůžeme učit ze svých chyb. Tenhle ten pocit je adaptivní. No jo, ale teď je tady to já. Jo? A já jako koncept, ne jako něco, co skutečně existuje, protože já ne, že bych souhlasil s Jiřím Charvátem ve všem, ale v tom, že já jako nějaký trvalej, nějaká identita, v tom se shodneme, že to si myslím, že opravdu neexistuje. A že to já, o kterém tady budu mluvit, je naše představa, kterou jsme si vytvořili, náš koncept, jo? Že si, já tomu někdy říkám příběhy o já, jo? To mám takový příběhy o já v hlavě a ty si tak přehrávám, jsem s tím spokojený, ale, nebo někdy jaký ne, ale každopádně jsou to jenom představy, není to nic skutečného. A teď jde o to, že my máme, uděláme nějakou chybu, teď máme ten blbej pocit viny a teď si k tomu nějak přifaříme to já. A tam začíná podle mě veškerá psychopatologie, protože tam vznikne pocit, který mu se právě říká stud, že tam je to já jsem idiot, já jsem úplně nemožnej, vadnej, méněcenej, můžu se jít zahrabat. Tenhle ten pocit nevznikne bez té myšlenky na to já. Kdybychom tu myšlenku tam k tomu jako nepřifařili, tak bychom měli pocit viny, který by byl užitečný, ale tady se nám urodí pocit pěkně hnusný, který je nepříjemný, který je, bych řekl, přímo bolavý, a který ale nesměřuje k něčemu užitečnému. Jo? Ten směřuje tak k tomu možná spáchat sebevraždu anebo něco podobného. A nebo právě směřuje k tomu, že pak jsme nucený využít něco, čemu psychologové říkají obranný mechanismy, který nám zase jako pomůžou tenhle pocit nějak se ho zbavit, vytěsnit, potlačit. No ale to právě má ty neblahý důsledky. Pokusím se vám to stručně vysvětlit, vidím, že čas letí. Jenom pro úplnost teda řekněme si, že je tam i takovej možná plusovej nebo příjemnější protipol. Když se mi něco podaří, tak zase mám pocit hrdosti, což by bylo fajn. Ta hrdost směřuje k tomu, že můžu sdílet to, co se mi podařilo s druhýma lidma. To má evolučně nějakou logiku. Vemu to jenom rychle. No ale zkrátka i tady je to stejný úskalí, že zatímco pocit hrdosti jako jo, jsem zhubnul 18 kilo, jsem hrdej. To vám nevadí, ale když si k tomu přifařím to já a řeknu si jako já jsem borec.
Tak to už je horší. To už je horší. Je to vlastně protipol toho studu a my to můžeme nazvat v té češtině, dejme tomu, pýcha, jo, pocit nějaký nadřazenosti a tak dále. Věřím, že mě pochopíte celkem rychle, že pýcha a stud jsou vlastně to samý, jo, že to je stud převrácený na ruby, že ta nadřazenost nebo poníženost, to je prašť jako uhoď. Jakmile jsme někdy nafoukaný, tak ono se to vždycky jako zhoupne zase zpátky do toho studu. Takže tyhle dva pocity zkrátka dělají velkou neplechu. To tady mám jasně daný, stud i pýcha jsou skrytou podle mě příčinou mnoha symptomů. No ale teď se právě dostáváme k tomu, což už jste doufám zachytili, že vznik těchto pocitů právě předpokládá víru, říkám víru, v to, že máme nějaké stabilní, trvalé já, nějakou identitu, která jako přetrvává v čase. Takže tahle ta víra, kterou leckdy máme, řekněte si sami vy, jestli ji máte nebo nemáte, nebo jak jste na tom, tak vlastně je tím úskalím, ze kterého vznikají ty symptomy. A já jsem samozřejmě zjistil, tohleto částečně mám převzaný z nějaké odborné literatury, že ty klienti, kteří za mnou chodí, opravdu na to svý já věřejí. Oni věřejí, že existuje. A myslejí si, že je takový nějaký jako furt stejný víceméně. Jo, že to jsem pořád stejný já, jako jsem byl před 20 lety. Se to musím smát, ale jako jim, oni tomu věřejí, no, oni tomu fakt věřejí. Takže to je jedna věc, co se, v čem se ty klienti shodujou. Je taky fakt, že hodně času jsem zjistil, že ty lidi věnují tomu, že to svý já, tu svoji představu, kterou si vytvořili, různě hodnotějí a srovnávají a tak. Jo? Umíte si to pod tím něco představit, nebo je to moc abstraktní? Tak můžu dál, jo? A taky hodně času se zabývají tím, že si představují, jak to jejich domnělý já, tu představu, asi hodnotějí ty druhý lidi. Jo? A vy už asi chápete, že tady z těch procesů vzniká jako spousta nepříjemných pocitů a myšlenek a tak dále. Takže to jsou takové jako typické charakteristiky. No a právě si právě vytvářejí, já si taky někdy vytvářím, takový různý příběhy o tom svým já, no a tím jsou vlastně generovaný další a další pocity té méněcenosti toho studu, který jsou pak potlačovaný prostřednictvím různých obranných mechanismů. No a tak to pak vznikají vlastně druhotně ty symptomy, které jsou viditelnější, které jsou zjevnější a které je přivádějí do terapie a které kolegové psychiatři nebo psychologové dovedou vidět. Ježiš, ten čas letí. OK, tak tady je takový nějaký schéma, tak to vemu letem světem, zkrátka dobře, když se pereme s tím, co prožíváme, ještě navíc si to vztahujeme k té své představě o já, no tak vzniká stud a pak prostřednictvím obranných mechanismů různý duševní poruchy. Vemu tohletem světem jenom aspoň příklady úzkostní poruchy, jo, když se ptám těch lidí, z čeho vlastně je ta úzkost, čeho se vlastně bojí, no tak když to řeknu stručně, no tak právě, oni se bojí toho odmítnutí, zavržení. A to, že se potom vyhýbají určitým situacím, které by přinesly nebo mohli přinést hypoteticky právě to odmítnutí a tak dále. To, že si dopředu představují různé katastrofy a snaží se jim zabránit, že jsou z toho celý podrážděný, nespí. To jsou příznaky, které najdete v tom diagnostickém manuálu, jakože tohle jsou příznaky úzkostných poruch. Tak jsou to ale vlastně druhotné příznaky, rozumíte tomu? Někde v pozadí zatím je ten stud. Stejně tak je to s depresemi, je tam ten pocit studu, jo, který vlastně se cyklí v těch ruminacích. A pak všechny ty příznaky druhotný, jako je pasivita, že pak už nechtějí stát ani z postele a tak dále, to my vidíme jako očividný, a to, co nevidíme, že to vyvěrá z toho pocitu studu. Já, protože nejste odborníci, tak to s dovolením jenom proletím, jo, poruchy osobnosti, ty lidi se chovají úplně šíleně, zase je zatím... Je znáte, nebo se smějete? Nebo ne, co? Chovají se šíleně, no, tak to už je takový vážnější, jo, ta hraniční porucha osobnosti například, nebo narcistická porucha osobnosti, určitě znáte, jo, stačí se porozhlídnout třeba v politice, nebo i kdekoliv, na pracovišti. Jo, korporátní psychopat je poptávaný téma v korporacích, jako, hlavně ty, co jsou níž, tak by chtějí tohle téma slyšet. No.
Jasně. Jo, ta logika je vám jasná. Prostě za těmi vnějšími symptomy se skrývá stud. Stejně tak je to u poruch příjmu potravy. Tam je zajímavý, že to já je hodně spojený s tím tělem. Jo? Že ty lidi mají představu, mají nějakou ideální představu, jak by to jejich já, respektive jejich tělo, mělo vypadat. A to už je úplný blázinec, jako spojovat se s tím tělem. Že? No. I na tom se dá vidět, jak to není trvalý. Ne? Já vždycky ráno si stoupnu se ze zrcadla a říkám si, no jo. Mění se to. Jo, to je ta změna neustálá. Jo? A teď si vemte, že to někdo... No, to nic. Takže srát poruchy příjmu potravy. No a závislosti, jo, to taky stojí za zmínku, jo, že vlastně ta látka nebo aktivita, na který vzniká závislost, typicky třeba alkohol může být příklad, vlastně na chvíli, když si dám frťana, tak ten nepříjemný pocit studu, který mám, se na chvilku rozplyne, protože ten alkohol je anxiolytikum a chvilku mi přinese možná s trochou štěstí příjemný prožívání, no ale na chvilku, pak si musím dát dalšího frtěna, dalšího, dalšího, no a takhle vznikne ta závislost, stejně tak workoholismus nebo jiný závislosti. Ta idea, kterou jsem tím chtěl sdělit, že zkrátka ty vnější symptomy jsou jedna věc, ale že mně se to jeví tak, že někde v pozadí je ten pocit studu, ten pocit, že já nejsem dost dobrý, čili ten stud je vlastně transdiagnostický faktor, který je přítomný u celé řady duševních poruch, často skrytě. No a teď co s tím má společného všímavost? Mám jenom pár minut, když možná tam je malá rezerva, ne, v těch minutách, OK. A tak jo, zkusím, je tam malá rezerva. Vlastně dvě věci. Pokud jde o všímavost, tak většina definic a i praxe, kterou řada z vás provozujete, se snad shodneme, že ta všímavost zahrnuje takové dvě typické charakteristiky. Jednak je to schopnost si něco uvědomovat, něco, co se odehrává v přítomném okamžiku. A pak je tam taky ten takzvaná ta postojová komponenta, že tam je ten postoj k tomu, co si uvědomujeme, a ten postoj bývá označovaný jako akceptující, že my to pozorujeme, co se děje teď a tady, a zároveň to akceptujeme, že je to, jak to je. A právě ta akceptace, která, když bychom ji rozebrali z hlediska buddhistické psychologie, v sobě zahrnuje laskavost a soucit a další kvality, tak vlastně to je jeden protilék na ten stud, protože když jsme soucitní, když vlastně chápeme, co nám ty emoce se snaží říct, nebojujeme s nima, máme pro ně pochopení, tak to je jeden faktor, který je spojený s všímavostí, který eliminuje stud. Když soucítím se sebou, nemusím si připadat méně cenej. Soucit nás propojuje. Jo? Soucit znamená, že rozumím, že to, co prožívám, prožívají někdy všichni a že to není nic vlastně tak osobního. No a pak je tady, no tohle přeskočím, pak je tady druhý faktor. No, já jsem si tady dal tu žabičku právě, respektive žábu, ona je fakt velká, že jo? To je Buffo alvarius. Je zajímavý, já jsem taky tohle absolvoval a můžu to srovnat, že zážitek z intenzivní meditace, všímavosti a zážitek po nadechnutí výparu ze slizu ropuchy kolorácký, ten zážitek je opravdu srovnatelný, překvapilo mě to, protože jsem to znal, že ta meditace k tomu vede a máte jako mnoho let praxe a mnoho měsíců meditace a najednou žába a jste tam, jo, teda na chvíli, zajímavý. Tak tyhle ty zkušenosti, ať už k nimi dospějeme tou nebo onou cestou, možná existují i další cesty, nám ukazují, že to já, žádný není, jo? Že to je naše představa, kterou si pěstujeme z nějakého důvodu. V tom buddhistickém se tomu říká ne já, jo? Že to je ta realita, to anatta v páli jazyce. A když tohle člověk prožije, prokoukne, jo? Na Jiřím je vidět, že to prožil. Jo? Sice ty závěry, které z toho dělá, tam se úplně neschodujeme, ale ten zážitek je zjevný, umí o tom krásně mluvit. Tak to je hrozná úleva, jo? To je strašná úleva se toho já zbavit, protože to já právě generuje nesmyslně, jo? Spoustu napětí a představ a patologií. Takže jakmile například díky všímavosti člověk prokoukne, že to já není, že to je koncept a začne k tomu tak přistupovat, jo? Že to je, jo, jako někdy z toho hodí taková představa pro ten každodenní život,
ale že víme, že to je blbost. Jo? Tak najednou vlastně nemůže potom vznikat, je to nějaký rozhozený, ten pocit studu, jo? Když vím, že není žádný trvalý já, že můžu udělat chybu, ano, to se stává, ale není žádný já, který by bylo debil trvalé. Jo? Tak to je, jo? A když to... Díky. A když tohle člověk prokoukne, tak vlastně ten stud přestane vznikat a tím pádem potom nemusí vznikat ani ty sekundární symptomy. Takže já jsem přesvědčený, že je to sice samozřejmě velmi zjednodušený, ale že tyhle ty dva faktory, a totiž ten postoj akceptující, který je spojený se soucitem k sobě, a taky to prokouknutí, že s tím já je to tak jako, jo, hezká myšlenka, tak vlastně to je to, co nám přináší všímavost a to je to, co mění potom veškerou škálu psychopatologií. Že to stíhám tak akorát. Ty závěry, to by bylo na další debatu. Mně z toho plyne hlavně to, že když chceme jako psychoterapeuti provázet klienty a učit je rozvíjet všímavost a taky chápat nejá a rozvíjet soucit k sobě, tak musíme začít u sebe. Paradox. Ne? U toho svého nejá musíme začít. Jo? Tak u toho svého nejá, takže potřebujeme rozvíjet všímavost, aby jsme pochopili, jak vlastně vznikají ty symptomy, jak vznikají ty duševní poruchy a jakými mechanismy je lze ovlivnit. A potom, díky tomu, že prožijeme ten vhled někde sami na sobě, že pochopíme, že neexistujeme, tak potom můžeme zprostředkovávat různými cestami tuhle tu zkušenost a taky i ten soucit, který s tím souvisí těm druhým. Takže tohle je výzva pro psychoterapeuty. Udělám si reklamu, kdyby to někoho zajímalo, tak velmi jako do hloubky a v kontextu tyhle věci diskutuju v knížce, která před 14 dny vyšla, jmenuje se Všímavost a soucit, můžete si ji koupit tady vzadu v tom stánku, takže doporučuju. A ještě tady mám jednu výzvu, zkoumám ne já v rámci výzkumu, který dělám, když by tady byl kolega, student psychologie nebo výzkumník, a zaujalo by vás tohle, přihlašte se přes mindfulness.cz, hledáme kolegy, kteří by chtěli se podílet s námi na tomhle výzkumu. To je myslím všechno. Díky za pozornost. Jan Benda. Díky moc. Já mám teďka takový pocit, že to možná mělo být před tou přednáškou Jirky Charváta, že by... ale i takhle zpětně vám to mohlo něco dát. Já zase cinknu. Zkuste si všimnout, kde jste, co děláte, jak vám je, anebo jak to na vás zapůsobilo. A pokud byste se chtěli na něco zeptat, stačí zvednout ruku, položit dotaz. Teď nevím, tady pán v druhé řadě, ten je nejblíž. Se omlouvám za otázky, které vedou do houštin, ale máme jich hodně. Vy jste tam mluvil o tom, že stud není užitečný v jeden moment a ve mně se všimnul jsem si rebela, který říkal, ale všechno, co existuje, je užitečný. K čemu je vlastně užitečný stud? Měl jsem chuť do něj vstoupit, do toho studu, stát se tím studem. A to mě znova přivedlo na tu otázku, kterou jsem dával předtím. Kdo posuzuje, co je užitečné a co ne? Kdo říká, že patologické poruchy osobnosti jsou jako neužitečné, nebo že ti lidé jsou vlastně jakoby neužiteční, nebo že by měli být normováni do nějakého systému, který ocení to, že teda teď nemám teda narcistickou poruchu, tak jsem jako správný, hodný, užitečný. Tyhle ty otázky mi tam proudí. A trošku to souvisí s tím, co říkal Jiří Charvát, že když se na to podívám z té vyšší perspektivy, tak ono je to vlastně jedno velké divadlo.
kde někdo rozhoduje o tom, tohle je užitečné, někdo rozhoduje o tom, to není užitečné, ale v zásadě se to jenom nějakým způsobem prolíná a hraje to spolu vlastně nějaké divadlo. Dával to smysl? Jo. Z té vyšší perspektivy to se asi shodneme, je to všechno v pořádku. Jo. Naprostým pořádku. Používám ty slova, jako že to je dobrý, nebo užitečný, nebo neužitečný, v relativním kontextu toho, co označujeme jako duševní nemoc, to, co je spojený s nějakým nepříjemným prožíváním nebo příjemným. Je to relativní. Je fakt, a to taky jako, možná to je paradox, ale já neznám nikoho, kdo by se nějak rozvíjel jako dobrovolně, jo? Že většinou čím víc trpíme, tím víc nás to vlastně nutí, jo? Nějak si klást užitečné otázky a všímat si a tak dále. Takže v tomhletom smyslu potom jakýkoliv trápení je potenciálně užitečný, třeba i ten stud, jo? Pokud nás nastartuje na cestu nějakého rozvoje. Takže je to relativní, souhlasím. Tak já budu doufat, že odpověď aspoň trochu uspokojila. Máme tady otázky od zvídavého Jirky. Děkuju. Mě by zajímalo, jak jsi říkal, že ta žába je srovnatelná s tou vypasánou, tak jsi skutečně tam jako si nezažil žádný rozdíl, že jsi prostě dal žábu a říkal jsi, tak tohle zažívám každý večer, když si sednu do koutku na polštářek. Díky. To by bylo na delší debatu, protože já můžu mluvit jenom o vlastní geomeditační zkušenosti. Zároveň z druhé ruky, samozřejmě se bavím s kolegama, kteří meditují 20-30 let, ty, někteří jsou ochotní se mnou sdílet svoje zkušenosti, tak jsou, mají ještě zkušenosti jiný, který já neznám, nemám. Jo. Ale to, co jsem zažil já, tak já nevím, to je fakt jako těžko se to vůbec srovnává, ale pro mě to bylo jako 97% to samé. Díky. Pak tady máme ještě asi už poslední dotaz vzhledem k času. Čau. Já se chci zeptat, jestli jsem dobře pochopil ten rozdíl mezi tou hrdostí a pýchou. Jestliže si člověk jako vlastně o sobě má dobrý mínění, ale aniž by jakoby to zahrnovalo zhazování ostatních, aniž by se sám sebe řadil výš než ostatní, tak je to v pořádku, je to žádoucí, ne? Protože já si třeba o sobě myslím, že jsem jako dobrý a občas si říkám, že jsem borec a teď jsem vlastně viděl si trošku v první chvíli viděl si tím s tou pýchou. V tom relativním slova smyslu, co je dobrý nebo špatný, jo? Já bych to sobě a to já prostě z toho vypustil, jo? Že to tam vždycky jako může sklouznout. Že hrdost se pojí s tím skutkem. Jo? Já jsem tady sdílel s pár kolegy, kteří mě viděli před rokem, že jsem za ten rok zhubnul 18 kg díky všímavosti a díky žábě, se to nějak spojilo, tyhle dva vlivy. A to se mi podařilo. Jo? Jako podařilo se zhubnout 18 kg, z toho mám radost. Možná jsem na to nějakým způsobem hrdý, ale já bych do toho nedával. Jo, prostě je tady nějaký úspěch, tohle se podařilo, kdybyste někdo chtěli se ode mě dozvědět, jak se to tou všímavostí dělá, rád pozdílím zkušenost a to je celý. Jo. Žádný já bych do toho netahal. Jakmile se objeví já, tak automaticky je tam já a to ostatní, ty druhý nebo ten zbytek světa, jo, ta polarita okamžitě tam vznikne. Takže doporučuji to z toho vynechat. Jako hrdej na ten skutek člověk může být. Já, no, to už pak jako, jo, to je prostě tenkej led. Skluzavka, po který to sklouzne a za chvilku jsme tam ve studu nebo v píše. A ono to nejde o ty druhý, já jsem to možná zdůraznil, že druhým lidem nedělá dobře, když jsem pyšnej, ale ono to nedělá dobře hlavně nám, jo, proto o tom mluvím. Díky moc, to byl Jan Benda. Děkujeme.